Zdravíme. Poslední pozdravení z dnešní cesty na Sněžku. Nyní se nacházíme v Peci pod Sněžkou, kam jsme zdárně sestoupili z nejvyšší hory České republiky. Je spokojený, právě dojel zmrzlinu. Další dva účastníci zájezdu zmrzlinu teprve dojídají. Pozdravte naše posluchače a sledovače. Ahoj. Ahoj. Tam tím směrem k lanovce. Tady náš kočár. V pozadí první krkonošská pouvá dráha. A dále pohled na Pec pod Sněžkou. A parkoviště. Na levé straně prostřed vidíte přehradu a krásný lesní chodníček se zurčícím potůčkem. A nad ní opičí dráhu. A taky vás pozdraví dnešní kameraman Tomáš, ahoj, kterého jste nikdy neviděli až teď. Tak pozdravte ještě naposledy všechny. Ahoj, loučíme se.